V Linuxu můžeme použít šifrování, které je součástí operačního systému, a my si teď ukážeme, jak jednoduše CentOSu nainstalovat zašifrování celého kořenového souborového systému. Ve VirtualBoxu si nadefinuju novou mašinku, nazvu si ji CentOS šifrovaný, 1024 MB operační paměti a nechám výchozí velikost virtuálního pevného disku na 8 GB a dynamicky rostoucí. Vyberu si vhodné instalační médium a spustím proces instalace první volbou instalátoru. Přeskočím kontrolu instalačního média. Standardní volba čeština pro instalační jazyk a potom jazyk operačního systému. Českou klávesnici s rozložením QWERTY v kombinaci s možností přepínat na anglickou klávesnici. Jednoduché úložné zařízení, které nechám zinicializovat. Název počítače zvolím CentOS 6 v doméně mydloch.cz. A nesmím zapomenout nastavit síťové rozhraní tak, aby po startu systému bylo aktivní. Toto zajistí záškrtka připojit automaticky a nechám výchozí hodnoty, to znamená dynamické přidělování IP adresy protokolu verze 4 a internet protokolu verze 6 budu ignorovat, nebudu ho používat. Žádné zabezpečení standardu 802.1x. Nechám správně nastavené časové pásmo podle jazyka Evropa Praha a zvolím jednoduché heslo Ruta. Využiju veškerý prostor, zaškrtnu volbu šifrovat systém a prohlédnu si návrh rozložení oddílů. Ten můj svazek LVM bude na disku SDA2, který bude zašifrován. Vidím tady piktogram zámku, který mi signalizuje, že je ten souborový systém zašifrovaný a LVM svazek obsahuje jenom dva podsvazky, kořen vlastní a svapovací soubor. Boot, oblast tedy s jádrem, a oblast, která slouží k nabootování celého Linuxu, je na SDA1 ve velikosti 500 MB a je nešifrovaná. Zadám heslo, které bude vždy při startu operačního systému vyžadováno a dokud nezadá někdo z konzole toto heslo, tak operační systém nenastartuje. Tento způsob zabezpečení je ideální pro stolní počítače, pro notebooky obzvlášť a méně vhodný je u serverů, pokud to jsou servery, ke kterým nemám přístup nějakým způsobem, třeba ze zvirtualizační konzole anebo ze specializované karty pro správu serveru přes nějakou veřejnou IP adresu. Tak potom takovýto server, který je umístěn někde vzdáleně a dojde u něj k restartu nebo k výpadku, musí přijít nějaká oprávněná osoba, která takovýto server nastartuje zadáním správného hesla. Zahesluju si i group, aby nebylo možné ovlivňovat jednoduše parametry bootování při startu. Zamezím tím jakoukoliv možnost manipulace při zavádění operačního systému bez znalosti hesla.
použiju standardní instalaci desktopu s možností rozšířit si sadu balíčků o vývojové nástroje. A po výběru balíčku a kontrole závislostí instalátorem dojde ke standardní instalaci už na zašifrovaný souborový systém, takže pokud mám srovnání, jak takový stroj s konkrétním hardwarem běží standardně, tak mohu poznat lehké zpomalení, které je dáno právě online šifrováním. Je to stejné, jako když použiju online šifrování u open sourceového balíku TrueCrypt, který ve světě Windows mohu také použít na šifrování celého systému. A teď tedy musím čekat na nainstalování všech 1300 balíčků. A po úspěšném nainstalování a restartu budu vyzván k zadání hesla rovnou při zavedení jádra. Bootovací proces se přeruší právě, dokud nezadám správné heslo, tak nebude pokračovat. Všechny démony startují v pořádku, jediné selhání je u kdumpu, který následně zakážu, protože tento balíček funguje jen a pouze, pokud je operační paměti víc než 1 GB a navíc uživatel by ho měl používat, pokud chce posílat pády aplikací vývojářům, jinak je jeho použití zbytečné a zbytečně zatěžuje paměťovými nároky můj systém. Souhrnná informace, okno, nástroje kdump, jeho popis a právě informace o tom, že je nedostatek operační paměti pro jeho spouštění. První přihlášení. A to, že je systém šifrován, při běhu počítače už konkrétní uživatel nepozná. Jsem schopen to zkontrolovat jenom tak, že se podívám například na výpis připojených svazků.